Vážení diváci, v aktuálním vysílání naší televize jsou pro vás opět připraveny nové reportáže. Informujeme v nich například o tom, že hned ve dvou městských objektech začaly v uplynulých dnech poměrně důležité stavební úpravy. Dozvíte se například i to, že Základní umělecká škola Tachov se opět připojila k celorepublikovému happeningu ZUŠ Open. Ve sportovní části vás pozveme na cyklistický podnik IKCE Vysoká Tachov. Přeji vám příjemné sledování.